Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Sledujete vysílání televize FilmPro. Regionální zpravodajství. V Klatovech se začalo s testováním koronaviru. Od pondělí se otevřely autosalony. Pozveme vás do autokina. Provedeme vás klatovskými katakombami. Dozvíte se, co měla výprava Apollo 13 k měsíci společného s naším regionem. Plánuje se, že Rally Šumava se odjede až ke konci roku. A na závěr pozvánka do přírody, ke kapli u Věckovic. Ve filmu Týdne vás zavedeme do Kozí, na netradiční hasičskou soutěž. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Já jsem zpívala amatérsky v Poděbradech, abych si přivydělala při sobotách a nedělích, takže jsem zpívala s Lázeňskou symfonickou kapelou a v sobotu od 8 do 10 pro pacienty a druhý den jsem měla odpolední čaje v Nymburce s orchestrem pana Sedlatého. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. V limuzíně bude Honza Kalousek. Jestli chcete vidět něco, co jste ještě neviděli a slyšet, co jste ještě neslyšeli, tak si nás pustíte. Budeš repovat, jo? Jelikož se rally v Klatovech letos nepojede v původních termínech, nabídneme vám alespoň sestřih z té před 10 lety. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi FilmPro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.